našla? Tvůj Instagram. Dobrý fotky, by the way. Oh, díky. Jsi v pořádku? Nechápu, že jsem tak hloupá. Celý den hledám místo, odkud uvidím ten hloupej déšť meteoru. A jediný, co mám, je tohle. Jo, smok je děs. Víš, tvůj táta má strach. Jo, proto jsi tu ty a ne on sám. Ani nedokázal dodržet svůj slib. A teď se mu ani nechce pro mě přijít osobně. Radši zase jenom celý dešve na mou mámu. Proč je víc nesnáší, než mě miluje? Někdy to není tak snadný. Takový věci jsou těžký. A každý má své problémy. Nebo aspoň tátové. A někdy to poserou. Vlastně vždycky. To ale neznamená nezájem. No, když mu to nevádí, kde je? Někde tam. Je tady? Hledá tě. Hele, zkus svýmu tátovi trochu lnout. Možná to vždycky nezvládá, ale on se snaží. A to je důležitější, než si myslíš. Můžeme?